Já vás vítám u pátého dílu ze hry Brawl Stars. rozhodl jsem se, že natočím pátý díl, i když předtím teda jsem teda žádal o ty 4 lajky, ale ty 4 lajky tam teda nebyly, což mě nějak mě to jako nenadchlo. Já se jsem to věděl, že to tam nebude, protože to je docela dost už lajků, takže prostě 4 lidi, jako že by viděli prostě moje videa, tak to úplně ne, si myslím. A 3 tam jsou, což se taky počítá. Takže pokud na tomhle videu dáte 5 lajků, tak natočím opening 20 boxů a 2000 pohárků. Jo? A třeba nějaký 2-3 big boxy nebo něco takového. Tak já tady mám zrovna spuštěnýho Barleyho, takže já si myslím, že bychom mohli jít do sola. A mohli bychom zkusit solo. Jasně, určitě. Všichni Barley ho znáte. Prostě střílí takovýhle tyhle ty věcičky. No, takže zatím jsme zabili pár lidí, takže už zbývá jenom 5 brawlerů, což si myslím, že není špatný už. Ještě pár a pak budeme mít nečetnutou ultimátku. Pustil jsem ultimátku, i když nevím proč. Nice. No, to je mezi mnou a... Dal jsem ho úplně krásně. Jsem si počkal na ultimátku a krásně mi tam naběhlo, takže 10 pohárků plus. Takže máme 1070 pohárků. A teďka dokonce jsem koukal, že jsem si našel 3000 pohárků, že máme otevřený Broka. Takže si ho opnem Broka. Je to pátý Trophy Road Brawler. Takže si máme Brawlery. A máme ho tady. Takže úplně v základu. Já bych s ním zkusil showdown v duo, bych s ním zkusil. Aby jsme tam nebyli na to sami. Tak jo, takže mi to tady teda... Dneska samozřejmě budu auto aimovat, protože... Já tady to nemá ještě cenu. Jako takhle, ty jeho rány jsou silný. Já jsem chcípnul. On taky, dobrý no. Tak ty nás dobře sejmuli. Tak já ho nemám ani upgradelýho, takže jako... Proč bych to samozřejmě měl. Ty běž pro tamto, já dojdu pro tohle. Co tak dělej? Tady Jackie koukám, asi.
Tak jak to, tak to se tam přilep, tak to tam. Ok, máme dávě 12 power cube. Asi budeme zabít tamhle to týpka, co je tady. Tak toho jsme sejmuli. Ještě někde tady musí být jeden. A vlastně nevím, kde on je. Tam. Jo, Karl si tady jezdí. No jo. Máme 17 power cube, že mám skoro 10 000 života s brokem, což úplně jako není normální, takže myslím, takže jsme to teďka vyhráli. A já bych zkusil ještě v tomhle videu našetřit 1100 pohárku, takže já bych si zkusil vzít třeba El Prima a zkusil se dát třeba do zkusíme si boss fight za jeden ticket. Je to boss fight, měli bychom to dát. Hovno. Zkusím ho pak ještě boss fight teda. Už ještě nemá ani pod 200 tisíc, to je strašný. Tady ho pem, nevím jak se kam jmenuje, myslím, že nevím teďka fakt, jak se jmenuje, myslím Max, jo, Max. Já se objevím až za 10 vteřin, takže se nedá nic dělat. A má 75%. Tak jsem zpátky ve hře. Což už má nějakých 60%. Co tady ty týpečci? Dělej, musíme to dát. Dobrý, no a teď já nemám životy. Šocá v hajzlu. Ne ty smrde, vole, ty kurvo. To je taková kudvička, ona mě zabije. Element, vole. Ty jsi vině. Cípnu se za 20 sekund, co teda objevím. Už má 26% života, to bychom mohli za chvilku dát. Akorát měl jsem si vzít něco na dálku a něco mega silného, jinak tady budeme do zítra. Ale týpečci se tady snaží, Max se hodně snaží, Pam se snaží dávat ty svoje healovací. Hurá, vole, ti už ho zabiju. Já se zase sekund zase objevím. To ta PM stát ještě neumřela, tyhle. Teď už ho dáte. Střílej po něm už. No už ho dej PM. PM už ho dá. Tak ho dám já.
já. Takže jsme ho dali. Challenge normal cleared. Teď je tady boss fight a je tady hard. To znamená, že je těžký. Otevřeme si ještě boxík. 30 coinů, 4x neta, 6x JC. No, bych možná zkusil game grab. Zkusil bych si na to po druhé době vzít Colta. Jako s Coltem jsem nahrál nějakých 176 pohárků. Jako z minulého openingu mi myslím, že padl, nevím teďka přesně co to bylo, myslím, že to byl ten, Barley. Takže já jsem šťastný, že mi něco padlo, aspoň někdy. Ale strašně bych chtěl nějakou legendu prostě. Všichni chtějí legendy, nikdo ji jen tak nedostane. To prostě má možnost, že to prostě máte. Vyfinál. Proč? Třeba pojď. Jsem netrefil ani ultimátku, tyvo. Cípnul. Strašný, oni mají 9 gemů už, ty vole. Ty vole, on má, ten týpek má prostě 10 gemů jen tak prostě. Dobrý, no prostě. Říkám, game grip je úplně nejhorší, to úplně nenávidím, takže jako... Takže to se pak nemáte divit, že jo? No a podívám se tady do Brawleru, kterým s tadyma jsem nahraný, 190, asi s El Primem, no. S El Primem mám nahráno 274 pohárků. No, já se pak teda ještě do Brawleru. A myslím, že v příště budeme otevírat tady toho, což bude teda Dynamike, toho jsem teda ještě nikdy nehrál. Jako myslím, že jsem se v dřívějších dobách dostal docela daleko, není to nějak mega daleko, je to nějak okolo tisícovky, ale tohle jsem si prostě neotevřel na těch 2000, takže no ten je na 3000 a vůbec si nemůžu představit si naše 8000 na EMZ. Co tady ještě máme? Já bych strašně chtěl Franka, protože to je týpeček, jak svině, typa je borec. Tady z těch mytických, ty jsou takový nevím, ten Sprout je teďka novej. Jo, vlastně i když můžeme si ho vyzkoušet, protože vlastně tady můžete zkoušet jakýkoliv brawlera, i když ho nevlastníte. Takže já vůbec nevím, jak vypadá jako ten Sprout, jo, to je pěkně. Já vím, že už tady je celá dlouho v týře, ale... Aha, okej. Okay. To je hodně auto-aim brawler. Čiže se přes to, jak takhle půjdete a takhle to vystřelíte a on vám uhne. Zajímá mě, co je ta. Jo takhle, takže když to hodím sem, tak ono... Je tak. Je takhle. A zajímá mě ta ultimátka, OK. Ta nevypadá nějak zvláštně. OK. Jsou taky kitky, dobře. Je to, aby jsme ho třeba někde uvěznili, nebo něco takového. Jo, to docela hodí. To nevypadá špatně. Jo, to je v pohodě. Vím, že Sprout vypadá pěkně, ale jako chtěl by to, aby vypadalo ještě líp. Takže pojďme se tady a samozřejmě pamatuju si, že první, tohle ten byl klasický, vždycky legendární. Tohle z toho pak přidali tohodle. A samozřejmě Sandy, že jo, to je teď. Ta je jakoby, ta když vyšla, tak po ní pak už vyšel jenom ten Sprout a pak po nich už nikdo nevyšel. No.
Takže jako celkem v této hře je nějakých 35 brawlerů a jich mám 9, že jo. A tady se páte, tak všichni jsou tady Starting Fighter, Trophy Road, Trophy Road, Trophy Road, Trophy Road, Trophy Road, takže všichni jsou a jedinej El Primo je rare, Barley je rare a Jackie je super rare. Tu, tady, to, tu jsem vám taky vlastně chtěl ukázat, ale teď už bohužel budu muset toto video ukončit. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak dejte 5 lajků a já našetřím 2000 pohárků a v příštím videu uvidíte, jak budu mít Dynamika. Tak jo, tak já se s váma loučím a pro tohle video čus.